Ahoj, dneska bych měl pro vás jednu realitní radu, zejména pro kupující. Jedná se o vázanost kupní ceny vlastně v kupní smlouvě. Výplata kupní ceny v kupní smlouvě zpravidla bývá vázána na úspěšný přepis vlastnického práva ve prospěch kupujícího. Nicméně já už letitě klientům doporučuji a vlastně advokátem vždy nechávám zapracovávat ustanovení, že určitá tranše té kupní ceny je vázána i na řádné předání té nemovitosti. Tenhle jednoduchý vlastně výplatní mechanismus je velmi podstatný a důležitý pro kupujícího ve smyslu toho, že vlastně nemovitost si převezme v takovém stavu, v jakém bylo třeba ujednáváno právě s prodávajícím. Zrovna tento problém jsem řešil při poslední obchodní transakci, kdy k mému údivu strana prodávající vlastně na závěr toho obchodního případu ztratila veškerou motivaci a ambici to vlastně úspěšně dotáhnout do konce. Prodávající se nedostavili na vlastně schůzku k předání. Nemovitost nebyla vyklizená. Takže jednoznačně doporučuji toto opatření aplikovat do kupní smlouvy.